BAM! What the fuck? Takže nazdar lidi, já jsem Ghost.cz a vítám vás u videa teďka v tomto videu o Minecraft gift code. Takže je to jednoduché, jak ho získat, stačí splnit těchto 5 podmínek. Teďka si asi říkáte, že vidíte jenom 4, ale to je tak tím, že jsem na 5. zapomněl. Takže první podmínka je dát odběr, druhá podmínka dát like na toto video. Třetí podmínka pokusit se video sdílet. Tady ta podmínka, když ji nesplníte, tak to nevadí, pořád máte šanci vyhrát Minecraft gift code, ale to je na vás, jestli mi chcete pomoct. Čtvrtá podmínka dát si toto video do oblíbených a pátá podmínka je napsat do komentářů, že napsat chci gift code od Crazyho. A to by bylo v tomto videu všechno a já se teda s vámi loučím. A uvidíme se u dalších videí, takže čaute.